Otrašující nebo dokonce nebezpečí potravinách vás informujeme už několik měsíců. Nejnovější kontrola inspektorů ovšem ukázala, že se prostředníci nepolepšili. Teritorium 24 závažných prohřešků. Bylo to v Tesku, Falklandu, Aholdu, Spáru a Esu. Víc či nevíc Česka. Pokud zákazníci některých českých řetězců je tak snadno nedozví. Obchodníci mají spíš problémy se zeměpisem a tak vydávají ovoce z jedné země úplně jiné. Jablka vypěstovaná v Německu byla prodávána jako česká. Město přesto vyhodnotila jako formální zákazníka. Chybné označení země původu. Kdo za chybu obchodu platí, je samozřejmě opět zákazník. U domnělého českého obchodce se nechce platit za to, že těm necestovalo stovky a tisíce kilometrů. Padá se do ruka, tak z jeho peněženky vytáhne víc korun. Právě země původu určuje hodnotu celého